Hlavní výhodou konstrukčního řešení nového typu bezpečnostního kování RX je rychlá a snadná montáž, kterou ocení každý uživatel. Oproti stávajícím typům bezpečnostního kování došlo k redukci počtu montážních prvků při zachování vysoké bezpečnosti a špičkové kvalitě použitých materiálů a povrchových úprav. Toto kování je vhodné i pro montáž na plastové a hliníkové dveře. Můžete se přesvědčit, jak je to snadné. Kování vyjměte z krabice. Na vnitřní klice povolte červík tak, aby šla klika sundat. Vyšroubujte spojovací šrouby z kování. Do zámku ve dveřích zasuňte cylindrickou vložku. Šroub vložky do ní zašroubujte volně. Z vnější strany dveří přiložte vnější štít, trn zasuňte do zámku. Z vnitřní strany dveří nasuňte na cylindrickou vložku tělo vnitřního štítu. Nasuňte kliku. Přes otvory pro spojovací šrouby označte místo pro vrtání otvorů. Stejným způsobem postupujte i z druhé strany dveří. V označených místech vyvrtejte z obou stran dveří otvor o průměru 10 mm. Je nutné vrtat kolmo. Z vnější strany dveří převrtejte otvory na průměr minimálně 13 mm do hloubky 15 mm. Z vnější strany dveří nasuňte vnější štít úplný. Do těla vnitřního štítu vložte vratný mechanismus kliky tak, aby klika byla funkční. Správnost chodu kliky přezkoušejte jejím vložením do vratného mechanismu. Poté nasuňte tělo vnitřního štítu z vnitřní strany na vyčnívající cylindrickou vložku, na trn nasuňte kliku, vystřeďte tělo vnitřního štítu a přiloženými šrouby sešroubujte s vnějším štítem. Dotáhněte šroub cylindrické vložky a vyzkoušejte chod kliky a zámku. Kliku vyjměte. Na tělo vnitřního štítu nadsaďte spodní částí vnitřní štít, který v jeho horní části přitlačíme na tělo štítu. Nasuňte kliku a dotáhněte červík v klice. Zkontrolujte správnost montáže vyzkoušením chodu kliky a zámku. Náš výrobek vám bude sloužit dlouhá léta a vy budete mít pocit jistoty při zabezpečení vašeho majetku.